operaci změnil svět. Nyní o 2000 let později má miliardy následovníků po celém světě. Ovšem dnešní moderní křesťanská praxe se jen velmi málo podobá původnímu Ježíšovu učení. Proroctví předpovědělo, že se to stane. Tak vás zdravím, milí diváci, u dnešního dalšího, konkrétně čtvrtého dílu biblických proroctví. Ve včerejším díle jsme konkrétně řešili, co je to vlastně hřích. Dnešní téma, které budeme řešit, je ohledně posledního papeže a jeho proroctví. Jestli se chcete dozvědět mnohem více informací k tomuto tématu, tak zůstaňte napřímo. Než začneme a vrhneme se do tohoto dnešního videa, tak ti, kteří mě ještě neodebírají, tak můžete jim milí diváci dolů pod toto video kliknout na tlačítko odběru i vedle na tlačítko zvonečku, ať vám neuteče žádné nové video. Pokud se vám má video nebo i tvorba líbí, můžete zde zanechat případně i like, a nebo i má videa sdílet. Nebudu ale protahovat a společně se vrhneme na dnešní čtvrté video. Konkrétně proroctví o svatém Melechiášovi je hodně rozšířené a právě někteří se dokonce i přou o tom, jestli je skutečným autorem a nebo jestli autorem těchto proroctví je někdo úplně jiný. My se společně půjdeme podívat na dnešní video a rozloskneme i několik zapeklitých věcí, o kterých možná jste ani vůbec nevěděli. Proto se společně na to vrhneme, abych to dále neprotahoval. A tak jdeme postupně na nejdůležitější informace, které vás určitě budou zajímat. Jako první je určitě ohledně Malachiáše, který vlastně po emigraci dále vlastně se vrátil zpátky do Irska. A vlastně tehdy ještě byl v Římě, kde se vyučoval v celé církvi. A zatímco v celé Evropě nastávala reformace celé víry v křesťanském, tak jak například v Česku byl Martin Luther, nebo Calvin, a nebo například i mistr Jan Hus, tak právě tento Malachiáš se vrátil zpátky do Irska, který tehdy byl pohanské. Právě i proto on se rozhodl, že do Irska udělá tu reformu celé křesťanské víry, a vlastně zavede tam i to křesťanství, proto v dnešní době je to vlastně irsko-křesťanský stát, stejně například jako Polsko. A vlastně i proto pan, ještě tehdy to nebyl svatý Malachiáš, tak jednou při cestě do Říma měl vlastně vidění nebo vizi. A když se podíval vlastně na ten Řím z toho kopce, kde stál, tak se chtěl rozblečet a rozplakat. A například skeptici to hovoří tomu, že například omdlel. Ale většina lidí se zastává toho názoru, že usnul. A vlastně potom, po té vizi, co se mu zdálo, se probral a viděl před očima vlastně seznam, jak jde například na konci filmu titulky 112 papežů od jeho doby až pro dnešní dobu. A vlastně jsem tam zobrazil seznam jak těch papežů, ale ne jména, ale pouze třech nebo čtyřech frázích, které k těm papežím sedí. Když se na to poté, někdy v 14. a 15., poté až pozdějším 16. století na to podívali, kdy to bylo nějakou dvě staletí ztraceno, tak náhodou to bylo nalezeno a doopravdy všichni papeži od té doby, co to on napsal, až do
roku 1600, tak vlastně všichni papeži předtím, co byli, tak všichni seděli do jednoho, do puntíku. Poté se ale podívali od seznam od toho 16. století dál, až do dnešní doby. A vlastně poté to bylo přísně utajeno a chráněno, aby to nevyšlo na povrch, aby se vlastně o tom nedozvěděli lidé a média. No tehdy vlastně média ještě nebyly, ale aby se to prostě nedostalo mezi lidmi. No a tak to nějakou dobu bylo, schované v archivu, až po roce 18 až 1900 to bylo opět zveřejněno. No a tak se někteří dokonce i snažili, aby to proroctví úplně padlo do puntíku. Proto například u jednoho bylo napsáno, jak námořník, tak i vlastně tak, což vlastně u jednoho papeže sedělo, ale bohužel námořníkem nebyl, ten se stal vlastně až potom, ale i stejně i tak se tehdejším papežem stal úplně někdo jiný. Takže uvidíte nějaké krátké screenshoty všech těch papežů plus všechny i frázy, které k ním sedí. No a vlastně proto se teď veškerý zvolení papežů nechávají na kardinálech, kteří vlastně zvolí svého papeže. Samozřejmě i toto celé proroctví je opřeno o nejrůznější teorie. Jestli například za tímto proroctví nestojí Nostradamus, ale tam se zjistilo to, že Nostradamus nemá takovýhle ten styl písma i vlastně styl jeho vyjadřování, protože ten jeho styl je hodně zašifrovaný a vlastně Malachiáš, ten se řídí symboly těch papežů, takže tady vidíme, že se o Nostradama jednat nemůže. Vlastně ohledně tohoto proroctví se můžete i zhlédnout dole pod videem, nechal odkaz na dokument ohledně postního papeže a jak to vlastně celé všechno o tom je. Já samozřejmě jsem zastánce toho, že se jedná o Malachiášovo proroctví a co se týče o posledním 112. papeži, tak tam je hovořen ohledně toho, že Petrus Romanus bude pást svá stáda uprostřed mnohých souženích a poté město na 7 pahorcích bude zničeno a obávaný soudce přijde soudit svůj lid. Konec. Toto stojí úplně jako poslední ke 112. papeži. Skeptici hovoří o tom, že se nemůže jednat o současného papeže, neboť není to, nemenuje se Petr, ale František. Také samozřejmě musíme vidět i to, že první papežem, který vlastně je, nebo byl apoštol Petr a pán Ježíš mu tehdy řekl, ty jsi Petr skála a na té skále vybuduj svou církev. A ani pekelné mocnosti nepřemohou. To znamená vlastně i to, že vlastně apoštol Petr byl první papež, který se jmenoval Petr a po něm už žádný papež se Petr nemenoval. To znamená, že nikdo nemůže se vlastně rovnat apoštolu Petrovi. Proto každý má jiný jméno než Petr. Ale tady můžeme vidět, že jako poslední papežem bude Petr Zoromanus, český Petr Římský. To znamená, že začne Petr a skončí Petrem. Tady samozřejmě ti, kteří jsou skeptičtí k tomuto, tak mám pro vás vysvětlení, že doopravdy se jedná o papeže Františka. A to, že vlastně Petr Zoromanus, jak je Petr Římský, tak vlastně papež František si dal jméno podle Františka z Assisi, který se jmenuje, nebo jmenoval vlastně František Petr. A vlastně papež František je podle Františka z Assisiho, no a Romanus, co znamená Řím, tak vlastně papeži sídlí v Římě, takže tady můžeme vidět tu indici toho, že vlastně tento papež bude sídlit v Římě a bude se jmenovat v pozovkách Petr, který vlastně papež František převzal jméno podle Františka z Assisiho, který on se jmenoval František Petr. Takže tady můžeme vidět jasně, že i toto proroctví ohledně posledního papeže sedí úplně do puntíku. Takže ti, kteří mají nějaké jiné názory, tak vás musím zklamat. Vysvětlení k tomuto je a není vůbec těžkého pochopit.
Já vám děkuji, že jste toho video zhlédli až do konce. Těším se opět zítra na další video, konkrétně zítra už v pátek. Tak mám pro vás další připravený, konkrétně už pátý díl biblických proroctví druhé série. A vlastně toto téma, které budeme zítra řešit, se stane během tohoto roku, přesně před Vánoci, jako tehdy při narození Ježíše Krista. Konkrétně opět přesně stejný den, ale mezi lety 7 až 4 před Kristem. Pokud ale chcete vědět více informací, tak si počkejte na zítřek, abyste si dozvěděli mnohem více informací. To je ode mě vše, přeji krásný dnešní den a těším se opět zase zítra.